Jano, jak se vám a vašemu zájezdu našich kamarádů neslyšících tady líbilo na Šumavské třicíce? No, já můžu mluvit za sebe, mně se líbilo moc, jim se líbilo chvílema víc a chvílema míň. Ve chvíli, kdy běželi do kopce a nemohli dýchat, tak to bylo slabší, ale v cíli byli nadšený všichni. V cíli byl vítězem každý, kdo doběhl. Jak se jim líbil celý závod? Můžeme se jich zeptat? Můžeme se zeptat určitě. Tak, jak se dělí? Super, akorát jsem byl skoro mrtvej. Tak já myslím, že to ani nebylo potřeba překládat. Takže věříte, že velmi děkujeme za to, že nás pustili svoji návštěvu a že doufáme, že potkáme na dalším ročníku Šumavské třicítky. Já taky moc děkuju za všechny. Za rok pojedu i já, jo, za rok pojede ředitelka. A já mám takový návrh, pojďte, zatleskáme si.